Lidi, tady Dakr a tohle je moje seriálová recenze na seriál Zaklínač. Jestli vám to něco říká, tak vám to nejspíš něco říká, protože je to z A. Velmi známá série knih, anebo za B. Hodně, hodně dobrá hra. Tohle to není ani jedno, je to seriál, který je zkonstruovaný podle těch knížek. A není úplně takovej, jak bych to řekl, nejlepší, ale není ani nejhorší. Je to o Zaklínači, to je takový mutant. Mutant, protože všichni ty... Máme něco, jakoby takový bratrstvo, dalo by se říct, nebo prostě nějakou skupinu zaklínačů. A všichni byli jako malí děti vystavený mutaci. A poté, co vymutovali do těch zaklínačů, tak postoupili zaklínačský výcvik a potom vyrazili do světa lovit příšery. No a o tom to vlastně je. O tom, jak náš hlavní hrdina Geralt z Rivie, tak se mu říká, zabíjí příšery. A jenom začal se to nějakýho toho člověka, což tam je docela častý, i když takovým méně krvelačným způsobem. No, co o tomhle asi říct? Je to dobrý seriál, mě nevadil, fakt že ne, jako ten seriál není nejhorší, jo? Můžeme si to představit i hůř. Fakt, slibuju vám, že bych to natočil hůř. Což není zrovna útěcha pro mě, jakožto pro tvůrce, ale uměl bych to natočit i hůř. Líp ne, ale hůř je. Tak to není špatný, ne? Tak, je to podle předlohy knih Andrzeje Sapkovského teda a musím říct, jakože docela slušný. Hlavně se mi líbí docela ta psychika těch lidí. Není to černobílej svět, nemáme tam přímo úplný zlo, máme tam prostě, každý ten člověk tam má nějaký důvod. Absolutní zlo jsou ty obludy tam, jo? A to většinou jsou ty zvířecí instinkty, než zlo, ale tak. Takže, jaký mám jako postřehy? Tak hlavně, hlavní hrdina Geralt, kterého hraje Michal Žebrovský, Žebrovský, jako žebra. Dáte to? Žebra. Žebrovský. No tak, tak nic. Tak. Takže Geralt je sympaťák. Prostě ten herec je mi sympatický. A není divu, vyhrál prej v Polsku nějakou cenu. Něco jako je u nás český lev. Takže to asi nebude moc cena za něco velkýho, ale to nevadí. Je to dobrý herec a mě se prostě má charisma. A to je jako hlavní. Potom, co jsem viděl a četl, protože tenhle seriál mě trošku, no, nečetl, spíš mě donutil si poslechnout audioknihu. Přiznám se, nečetl jsem to ještě, ale mám to v plánu. Tak musím přiznat, že ten Geralt se mi tam trošku hodí, ale chvilkama má takový výlevy, kdy to prostě není ten knižní Geralt, ale tak to je jasný, to nikdy nebude. To ani není Harry Potterovi, ale dost o Harry Potterovi. Tak efekty jsou docela takový, já bych to řekl, no, poměrně ujdou. Hele, je to rok 2002, jo? Takže si myslím, že to nejsou zas tak špatný efekty. Ale, jako, jsou takový nelevný. Vsadím se, že možná v tu dobu to ještě něco docela stálo, to, co tam je, ale na dnešní dobu je to prostě blbý, jako, přiznávám, ten drak byl fakt směšný a spoustu dalších věcí tam. No, příběh taky není špatný, jo, to je vlastně pravda, to je teda poznámka, příběh taky není špatný. Jako, příběh je takový klasický, fantasy a docela zábavný a strašně se mi líbí, jakoby to s tím zaklínačem, jak to tam probíhá a tak, jak se tam i zamilovává, což by zaklínači neměli, protože prý nemají city kvůli té mutaci, ale jak zjistí brzy Geralt, tak u něj se nejspíš něco pokazilo, nebo tak, já to neřeknu, to zjistíte sami, až se na to kouknete. No a lidé jsou až moc slepí. Co tím asi myslím? Myslím tím to, že jsou tam někdy fakt až tak blbí, že prostě vyvolávají konflikty bezdůvodně. Fakt bezdůvodně. Dám příklad. Geralt řekne, že prostě odejde, že nechce problémy, jo? Prostě, že tamten ho chce vyzvat a on ne, já odejdu po svém písečku, nechce problémy. A on
mu zaterasí bránu a stejně na ní zaútočí. Jako, co je to kurňa za logiku? Já vím, že z tohohle spíš musím vinit toho, kdo napsal tu knížku, ale spíš tu povídku, protože ona je to vlastně jakoby soubor povídek, ale prostě mě to prostě štve, jako. Jsou tam podle mě někdy až moc případy, kdy jsou lidi dokonce horší, než jsou v reále, a to, že je co říct, jako jo. Přitom v reále jsou lidi pěkný. Nehezký lidi. Tak, to bude asi všechno, co bych o tomhle seriálu mohl říct. Známku se nebudu rozhodovat nějak moc dlouho, protože už jsem rozhodnutý prakticky předem. I během toho, co vyprávění, co jsem tady mluvil, je mi to jasný. Trojka, prostě jasná trojka. To je takový průměr, to je jeden z nejprůměrnějších seriálů, co jsem kdy snad viděl. A je to docela dobrý, mně se to líbilo. Já to nemůžu. Donutilo mě přemýšlet o koupi knížky. Knížku 100 prokoupím. A už jsem si kvůli tomu poslech audioknihu, jako jo, a to už je taky co říct. I když to jsem udělal u hodně knížek, když jsem je začal číst. No, tak jo, já se s váma loučím, Dakr kanál Sliver 1, čus!